Poplu, abych tě uvařil, ale není máš vodu, halovu. Musíš tady, tady je voda. A ah, tak pojď. A jako bubl na páře, dobrý. Ježiši. Ještě by mě musíš započkej, ještě mi musíš jak zavřít. No, pokud vezmu tady ty dveře, které nemůžu zděčit. Rychlo varné dveře. Nemůžu zase mi připohrovat, je to tak, to bude sranda. Čus, jsem Švedinka, dneska už Švedinka z dalšího... No. Co? Další fazby. No, z další fazby, přesně, no, ještě jednou, no. Já se těším, až to budu stříhat a já si to budu moc cenzurovat. No, tak, takže tohle se dáš rovnou vystříhne, že já si kápu. Šá jdem. Čau, jsem z Šuvenýka, dneska Šuvenýku, zase další Fasmofově z Minecraftu a se dneska jdej s mou Bubla a Martin. Ahoj. Čau, Martin, a... pojď mě uvařit. Tak já zauvařím sám. Dobře, lidi, dneska to bude trošičku víc profesionálnější, i když tady, jak vidíte, z těch scénky to moc profesionálnější není. Dneska budeme to hrát víc profesionálně, protože to budeme hrát na ten nejvyšší level, takže Martine, rovnou tam hoď tu nej... Jasně, jako Edgefield, jo. Ojoj, mm-hmm. Dobře. Takže baráček hned na začátek. No a jo, co tam koupíme budou za nějaký ty itemy? No dej tam všechno, co máš. No, já to mám málo, počkej, je to items. Jednu věc, sanity pill jsem tam hodil. Já jsem tam hodil crucifix, kameru, soul shaker. Přemýšlím, co bych tam ještě jako dál mohl dát, jako nevím, maximálně sanity pill se ještě možná jako nakoupím. Ať jich máme víc, jo. Ale ještě jedny sanity pills a add items, hodím to tam. No takže měli bychom mít hodně těch sanity pillů, no takže hodím ready. A lidi, pokud by se vám videjko líbilo, chtěli byste pokračování, tě určitě like. A když tady bude, dejme tomu nějakých prostě přes 800 lajků, tak to bude super. A doufejme, že nás nikdo dneska nezabije, že? Nechtěl bys se s něčemu přiznat? Ne, vůbec. Vůbec to teď nenatáčíme po druhý, vůbec ne, vůbec jsem minule neumřel, že jo? Jdem se o toho vrdou, jdem si vzít své věci, já si beru MMFko. A vůbec jsme to tu mapu dokončili za 5 minut. Ano, vůbec ne. Předtím, ne, vůbec. A flashlightu, jinak už mi funguje teda světlo, to je super. Vůbec jsem u ní nedostal infarkt, ano, ne. Dobrý, jdem se o toho vrdou, hele, co tady teda máme? Já beru MMFko, zapínám ho rovnou. Hele, koukám na ob... bychom řekli, no. Byl jsi na pokraji smrti. Ano. Ano. Bože. Koukám. Hele, teď koukám. Tady, hele. Hele, tady jsi mi ukázal trojka. Na koukám chodbě. Koukám na objektivy, musíme degreesnout 10 Celsium, jasně. No. Myslím, že without. Hele, tak tohle to bude challenge, mám Václave. Tohle bude fakt jako velká challenge pro tebe. Proč? Musíme to dokončit, aniž by jeden z nás umřel. Projeli jsme to. Celou dobu mám tady na té chodbě, mám celou dobu trojku jsem měl teďko, jo, takže pozor na to. Hele, trojka. Kde? Tady mám trojku. Ježišmar, jak to byl nějaký cestovní duch, protože tady to neodpovídá tím stupněma. No. To není moc dobrý. Vážně. Martine. Martin rád prostě krásně tady furt plavenou. Aspoň si hraj na toho profesionála. Proč bych měl? Hele, ale Václave, co si budem, takhle to funguje i v normální fazmě. Aha, jakože Martin furt neustále jako chodí někam, kam by neměl? Jo, a dělá blbosti. Aha, jo. Ale musím to zopakovat, když jsi přišel o záznam. Ano, přesně tak. Jako co přesně, že jsem to kerimel vždycky v týře. A jenom, že to je cestovní duch, to nepomůže, musíme najít normální místnost, kde jako je jeho hlavní, že jo. Tak možná třeba nahoře. No já už jsem nahoře. Jo, a něco? No, hledám, ne. Trojka, tady. Tady nemáš dvě místnosti. Koukám, zatím nic. Nic. Jako nevím, no. To tady taky nic, počkej, ještě tady je... Nic. Tak vůbec jako nikde nic to nedělá, nevím, no. Všude to je furt jenom nějaká chodba. Neříkej mi, že ta jeho hlavní místnost je chodba. To pochybuju, to bychom tam měli málo stupňů. Tady trojka, zase chodba. Dole? Jo, teď je dole. Maximálně napadlo, že můžu použít Spirit Box, jo, ale nevím, zkusím to. Je to tentokrát Christopher Hernandez, jo. Na ten nic. Hernandezi. Christopher. Trojka, hele, Spirit Box. Dva stupně tady. Kde seš? Jo. Tady jsou 4 stupně, 1 stupeň, takže v kuchyni. Okej, okay. Počkej, tak já zkusím Spirit Box, jo. Are you young? No reply. Počkej, no reply, jo. Jseš dítě? Neodpověděl.
Hele, otisky, otisky. Nic detekováno, to říká, já tam otisky, no. Dobře, už to tam dali. OK, takže a kde byly otisky? Tady. Tady. Dobře, hned vstupu, jo. Mhm. Zkusili jste tam teda ten spirit box? Jo, zkoušel jsem, tady mám zase trojku, no. No, zase tak já se jdu zase podívat na kameru. Jako, nevím, no, zatím teda vůbec nic mi to tady... Orb, je tam orb. Oh, nice, berem orb. OK, je tam go... Vážně? Ježíši! To je... Tady to tam! Bože, bože, profesionální gameplay lidi, jo? Přesně tak. Normálně Martinovi střišně dej tam ten bandy, kam watermark prostě. Hele, já nechci nic říkat, já tam ten Freeder dám do háje, vezmu tu UV lampu ještě, jo. Když... Proč? Vždyť to už to máme. To jsi vlastně dělal, no. No. Tak já vezmu MFK, uvidíme. Okej, okay. A motion sensor? Ne. Motion sensor, počkej, je tam něco? Můžu ho vzít. Finish your investigation before the ghost attempts to hunt. No tak to bude sranda. Jakože, nevím, no, já nic jsem tady zatím nenašel ani... Co to bylo? Počkej, co to bylo? To se šel někdo koupat nebo co? Záchod nebo koupel. Aha. A ty slyším nějaký... Proč se sní dítě? Děti ne, v hororovkách. Ne. A vidím to na to, že utíkám. Ne, sorry, jako když už jakmile slyšíš tyhle ty věci, tak už prostě sedí v tom baráku chtít opravdu nechce bejt, jo. Trojka, jenom to trojka. To fakt jako jo. Ne. Počkej, co to může bejt? A jestli slyšíš i děti, tak to fakt taky ne, no. Poltergeist, Stuffy, Moroi or Yokai. Tyjo, tady je všechno experimentální hlavně. Moment, takže já se jdu podívat ven a jdu se podívat na ty duchy. To se mi fakt nelíbí. Evidence, takže Poltergeist, co počkej, potřebuje tak, na... Počkej, já dám motion sensor na tu chodbu, jo? Václavé. No. Nechceš vypadnout z toho baráku. Proč? 2% sanity. Uj. Takže fingerprints, ghost orb a spirit box, takže potřebujeme spirit... Já dokouknu na kameru. Že spirit... Buď to, yokai. Okay. Freezing. Jinak máme po 20%, vezmeme si pills nebo jak? Jo, počkej. Tady je Bloody Mary v experimentálních? Jo. OK. Radši si taky vezmu sanity pills. Moroi. Na Moroi potřebujeme MF-ko 5. Tak já tam dám soul shaker, jo? Schválně zkusíme soul, jestli budou něco, nějaký stopy. Stuffy. Na Stuffy potřebujeme ghost writing. No, takže ghost writing... Potřebujeme nebo freezing temperature, EMF-ko 5, já nevím. A nebo spirit box. No spirit box stále nic, jo. Máš spirit box? Měl jsem, už ho nemám, mám ho tady vevnitř, ale ani ten writing nebyl, tady je spirit box vevnitř. A jo. Freezing temp taky ne, EMF-ko taky ne, tak co teda? Jdu to prozkoumat, držte, jo počkej, já jsem si chtěl zísat netvy, co? Jako, že zas takový hrdina nejsem. To chápu. Tak, jdeme prozkoumat. Já se taky kouknu se, já ti budu svítit. OK. Proč je tady teď úplný úplná hele, tma? Pozor, ta suje zase rostou. Rozšlápla. Jo, prošla je tímnou. Tak. Spirit box. No, Hernandez, jsi tady? No reply. Schválně, jestli Hernandez nám odpoví. Martine! OK. 5, EMF-ko 5, čus! Zdrhám a přijde mi to jako kdyby to bylo nějaký... Jak si srandu, že nás to zrovna hantí? To prčíc! Martine. Proč jsme... Dobrý. Jsme tu spolu. Oh, Martin umřel! Rip. Ne. Jo! Je tak čo, zaši, už jsi si to... Jedem. To si ta... Teď by se mohla vzít Václava, ty bylo. Ty jsme se tam teplili. Já tam úplně, jsme tady spolu, ano, bum. Pěkně. Moroi to byl, jo? Ano. Hele, life insurance mi dala $62, dobrý, no. Nice. No. Hele, já teda ty experimentální, nebo Martin, možná ty experimentální duchy vypni. Ty krása. Dobrý. Okej, tak jdem se možná asi do další, vidím to jednoduše. A samozřejmě tam dáme nějaký ty itemy, co jsme teda nakoupili, že jo? Klasika. A jo. Tanglewood. Ten tam se myslím, že ještě nebyl, takže to by mohlo být celkem sranda, si myslím, já už jsem ready. Jo, počkej, já tam dám všechny itemy. Martě? Já jsem to vyšel název itemy, ale co potřebujeme? Co potřebujeme? Nevím, hoď tam itemy a ready, no asi. Sůl... No, prostě tam dej všechno, co máš. No, já nic nemám. A jo, ty jsi umřel. Vlastně, no jo. To je... Pardon. Tam něco hoď, ne, help it. No, teď já nejsem mrtvej.
Voru se nic nestalo, prostě to po mně sebrali a šli do Hulls, jo. Přesně tak, tak počkej, jak já koupím krucifix a ještě mám 90 dolarů. No počkej, já už tam, počkej, já tam název to, co jsem tady vzal. Aha, co jsi tam dal? Motion shaker, smáč, jo, jasně, krucifix, nice. Já tam dám teda ten ještě jeden. Aha, můžeme jet asi. Ok. Já tam ještě hodím tohleto a dobrý. Tak jdeme to zapnit to. Ano, nechci trefit cestu. Kámenčí chaloupka. Jaja. Hezký bungalov. No jo. Tak jdem na to. Bungalov. Okej, okay, beru MF-ku jako klasika a spirit box asi si beru. A flashlighta samozřejmě. Jo. Já beru tohle z toho, já kašlu na flashlightu. A ještě se podíváme, co máme za objektivy. Dobrý. Ale máme motion sensor. Jo, máme vlastně, že? Máme, no. Jo, takže já beru motion sensor. Takže teď potřebujeme, spirit box potřebujeme. Mám. Investigation before the go- no, takže a musíme to dokončit. Končit, než začne útočit. Takže šup. Do práce. To. Šup. A nejde nic ohledně těch světel, co? Ne, to můžeš klidně rozsvícet. Tak jdeme rozsvícet a teď konečně něco vidíme, že jo? No a hlavně nerozsvícejte zase úplně všude, protože ty pojistky můžou může ten duch vypnout. Kámo? No. Pojď sem. Tady jsou 4 stupně. Martine. Co? Tady jsou 4 stupně, tady kde jsi byl. 3. Co? Tady jsou 5 stupňů. Nic. Trojka. Někde jsem objevil. Mně přijde. Něco jsem slyšel. Počkej, já tady Ne, to bylo to UVčko. Spirit box. Where are you? No replay. Tohle. No jo, počkej, replay. Já to zkusím říct z místnosti, protože ono to může taky být tak, že tam nesmí být jako víc lidí. Okej. Okay. Máš ale ten barák? Nemá, asi nejspíš. Dobře. Nic stále, tyjo, tak vyber si jednu odpověď boha. Nic stále, ale zatím není nic jako, že bychom ztratili ten signál. No tak. Ono občas to může i trvat, no, než odpoví. Plus, who are you? No. Plus. Jsi starý děda nebo ne? Nothing detective, tak už nic, no. Jakože, trojka, okej, okay, zkusím to. No, rapy zase. Jinak tady, co jsem tak přišel sem předtím, tak tady on tady na stolečku je Ghost Tales nějaká knížka, jo? No. Docela vtipný a u toho byl nějaký partikly předtím, jo? Že by to, aha, pojistky down. Bude v garáži, anebo... Který youtuber to asi byl. Takže kdo zapne pojistky, hoši? Jsou zapli. Okej, okay, to je dobře. Hodili jste tam kameru? Ne. Jdu pro ní. Jak se odvážně tady to, jako toho dobrovolně dávat, jo? Aby nemusel být v baráku, že jo? Aby neumřel. Já? Ano. No moment. Já se na kameru, jestli tam nejsou ghost orby. No ale? Moment, já nevím, kdo tady vypl pravou fazmofobiu během pár vteřin. Stále ta trojka tady. Tak, já se jdu podívat na ty orby. Mně říkej ten spirit box, počkej. Ho, oh, spirit box! Takže, okay. Spirit box. Zavírám to. Ho, voda. Voda? What the fuck? U té vody mám dvojku. Orb, je tam orb. A ten orb mě padl přímo před ksichtem, já jsem se lek. Okej, okay. Co ještě by mohlo být? Nezvonil? Ne. Pětka! Udíkám, jo, je to pětka. Tak. Kámo, ty to jsou hnusný zvuky, ty kráso, rychle pryč. Takže máme to, to vyjde, bez pryč. Počkej, vy jste tam nedali ten motion sensor? Ne, já ho nemám u sebe. Vy jste moc za sebe, tak já to tam jdu ještě. Jde ho tam a teď ho to zabije, o co, že jo? Sázka, Martine. Nevím, jestli se chci úplně o tohle sázet. Tak. Chápu. Jo, detektiv, tak čus. Jo. Hotovo, jdem, papa, mizíme. Je dobrý, ale hlavně je, že jsme to tady jako dali takhle jednoduše zase, jo, má. Dobrý, tak máme aspoň prachy hezky do domu. 200, ty kráso, a 200 expů. Není zač. A máme level 3 dokonce, nevím, jestli si ty levely tady nějak jako dávají jako nějaký bonusy, nebo asi ne, co? Ne. To je škoda. Profesionál bubla znova v akci. Tak a příště ho donutím do VR-ka na pravou fazmu. Ale nicméně, já myslím, že dneska bychom to asi mohli ukončit, přece jenom kvůli tomu, že máme teda dvě hry za sebou. Bylo to sice taky trošičku rychlejší, ale nebylo to aspoň tak dlouhý, jak minule, co si budem. Fakt jako profesionální gameplay, že ano? Ano, přesně tak. Velice. Ano, a příště, když tak bychom teda zkusili nějaký další profesionální gameplay, tady třeba nám to půjde ještě líp. Takže uvidíme se, když tak příště a zatím. Čus. Ahoj.